Takže vlastně nerozumí, když vlastně tady tu oblast navštíví, tak si ani neuvědomí nebo nemají šanci uvědomit, že jsou vlastně v oblasti, která leží v samém centru toho konfliktu, že tady ta oblast je součást toho konfliktu. Takže tady na tom chtěl Jonathan ukázat, jak ty izraelské úřady pracují ruku v ruce s těmi osadníky a jak vlastně ani nemůžeme rozpoznat rozdíl v těch jejich cílech. So, obviously there are all kinds of closed areas that you can see here, which are areas that is mostly closed to the residents, but open to the tourists. And this is another way when archaeology is playing a side. This is just another picture of this case. Something else I want to talk to you about, and this is the last picture. So, according to our understanding, the interpretation people give to archaeology is always an issue. It never can be objective. I'm also not an objective, of course, and it's based on the narrative they want to hear. And we also understand that archaeology in conflict areas is always a problem. Is always many times become part of the conflict, not just in Israel, but in area where the past has so much power, so definitely archaeology plays such an important tool. So we in Emek Shaveh, or in general the group, the archaeologists in the group, we understood that actually today the main tool that the Israeli government is using for claiming sovereignty, I think, in Jerusalem is based on the development of the archaeological sites and development of tourist areas and how they connected it to only one, or mostly to the Israeli heritage. For us, as a group of archaeologists, it was very important from the beginning to say that archaeology cannot be something that belongs just for one culture. Now, it doesn't mean that the Israeli doesn't have any feeling or shouldn't have any feeling to the archaeological sites, but it just means that everybody should benefit from the site, and everybody should see the archaeological site as part of their past, or part of the past of the place. It doesn't mean that only a specific group should have this claiming. In the beginning, we decided to do what was mentioned in the beginning, in the beginning of my lecture, is what we're calling the alternative archaeological tools. Those are archaeological tools with the Palestinian residents, which talks about the problems, how archaeology is today being used in this conflict, and also to show that except of the site, there's also the residents that living here, and what they feel and think about it. But also, our goal is more than just to do tours. The idea of the tours and the idea of the activity, and probably the idea of this lecture is to find a way to have pressure, first of all, on the Antiquity Authority to stop excavate in Silwan, or to limit the excavation in Silwan. Second, on the Israeli government to stop to take, let's put it like this, to take the city of David site from the hands of the settlers, and actually that the Israeli authorities will run the site. Also, they have the same goal and the same ideology. We believe that if the settlers will not run the site, it means that their power will be much less. And obviously, we think that eventually both sides, the Israelis and the Palestinians, must understand that next to the historical narrative, the archaeology is something that definitely belongs to everybody. Definitely talks about different cultures, and we cannot come and claim sovereignty because cultures that lived in Israel-Palestine 2,000, 3,000 or 4,000 years ago, even that sometimes we found similarity to our culture today, or sometimes it's very, very important to us. That's the general of our philosophy. Something else I want to say, that lots of information exists in this website, which is like AltArc. There's also a new booklet we just published that you can download for free, and I think can give explanation about how we see archaeology.
how I understand archaeology in evidence and archaeology as a political tool. That's it. Takže na té první fotce, co jsme viděli, bylo jasně ukázáno, že některé ty oblasti jsou uzavřeny pro přístup Palestinců. Můžou se tam bez problémů dostat turisti, Palestinci se tam ale bohužel, nebo ti místní rezidenti se tam dostat nemohou. Vlastně ta interpretace, kterou lidi přidávají nebo dávají archeologii, je, že archeologie není nikdy objektivní. A i Jonatan říká, že to je pravda, že ani on vlastně není objektivní, ale problém je, když vlastně se ta archeologie stává součástí nějakého konfliktu. Problém je, když vlastně ta archeologie je takto používaná v oblastech, kde je vlastně v minulosti přisuzováno tolik jakoby síly nebo moci. Emek Šavek vlastně rozumí tomu, že archeologie archeologie je vlastně hlavním nástrojem, který Izrael používá. Není to jenom teda archeologie, ale i rozvoj tady těch turistických oblastí, jak jsme viděli. Ale je nutné si uvědomit, že archeologie neslouží jenom jedné kultuře. Neznamená to, že třeba Izraelci by neměli mít nějaké historické pocity vůči tady té lokalitě. Znamená to ale, že všechny ty kultury, které jsou tam zastoupené historicky, mají stejné právo na to vlastně cítit nějaké pouto tady k té lokalitě. Takže na začátku, když vlastně tady ta skupina byla založena, tak začali organizovat alternativní vlastně tours, alternativní prohlídky. Na těch prohlídek se účastnili i místní obyvatelé, místní Palestinci. Ukazovali vlastně těm lidem, kteří se účastnili těch prohlídek, jak je archeologie využívaná tady v té oblasti. Ale seznamovali ty účastníky i s těmi místními Palestinci, ukazovali jim, jak vlastně ti Palestinci tady žijou, co si myslí o tady tom projektu archeologickém a podobně. Jejich cíle jdou ale za pořádání nějakých prohlídek. Těch cílů je potom několik. Za prvé vyvíjet nátlak na jednu tady z těchto Antiquities Authority. Já se omlouvám, ale opravdu nevím, jak česky tady tu organizaci, která má na starosti archeologii vlastně v Izraeli. Takže vlastně chtějí na ní vyvíjet nátlak, aby zastavila vykopávky tady v té oblasti. Dále chtějí vyvíjet nátlak na izraelskou vládu, aby přestala spolupracovat s těmi ideologickými osadnickými skupinami, aby vlastně vzala tady tu oblast z rukou té organizace Elad, což samozřejmě přispěje i k tomu, že se jakoby zmenší ta síla, kterou v tuto chvíli tady ty ideologické organizace mají. Další součástí jejich filozofie je to, že vlastně obě strany si musí uvědomit, že archeologie nebo tady ty archeologické naleziště patří všem a nikdo vlastně na základě nich nemůže vznášet nároky na určitou oblast. A kdybyste chtěli více informací, tak tady to je dobrý zdroj. Můžete si tam zdarma stáhnout i novou brožuru, kterou nedávno vydali. A vlastně v té brožuře se ve více detailech popisuje to, jak Emek Akšav vidí a rozumí vlastně archeologii a její roli. To je všechno.